se blížíme k ověřovací zkoušce, což znamená, že jsme se přemístili ze zkušebny na jeviště a všechno to, co jsme naskoušeli, celou hru, kterou jsme naskoušeli na zkušebně, na baletním sále, na sborovém sále, tak teď momentálně vlepujeme na jevišti dohromady. Ti muzikál producenti je podle mého názoru velmi současný v dnešní době, protože show business v dnešní době, tak v těch 50. na sklonku 50. let, kdy se odehrává, snese opravdu úplně všechno. Znesvětí jakékoliv téma, nic mu není svaté, ale co je klíčové pro tenhle ten muzikál je ten bezbřehý humor, který si myslím, že dokáže i nějakým způsobem léčit. Ula je taková rozverná, švédské děvče. Ona tak trošku špatně mluví, protože moc ten jazyk ještě neumí. A tak může působit naivně, ale není. Je to takové horké děvče. Na producenty se můžete těšit už 27. a 29. října, což je za chvíli.